přišli za námi a že mohu tady přivítat starostu města Kadaň, pana doktora Jiřího Kulhánka, kterého tím pádem požádám o jakýsi slavnostní výkop toho dnešního ročníku. Dobrý den. Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, přátelé, dnes se scházíme na skoro zaplněném náměstí, již po 25. při příležitosti oslav příjezdu císaře Karla IV. K nám do Kadaně. A zároveň je tomu 550 let, kdy císař Karel IV. Naše město navštívil a předal nám důležitá práva, které naše město pozvedly. A já bych nám všem přál, aby tento den byl hezký, aby nám zvisitlo sluníčko, což se určitě za chvilku stane, aby jsme si všichni užili, protože já si ji užiju také, protože své povinnosti předám na bedra svého předchůdce, burmistra Kotka, a vrátíme se tím o 550 let nazpět. Páni erbovní, dámy urozené, měšťané ctihodní i všichni příchozí. Já, burmistr Mikuláš Kotek, primas kadaňský, všem přítomným s radostí oznamuji, že dnes o hodině druhé spoledne budeme mít čest naší staroslavné Kadani slavně uvítati krále českého a císaře římského Karla IV. Přejeme si, aby všichni, lid všech stavů a postavení, důstojně panovníka, královnu, dvořany i ostatní přední muže naší země přivítali a hold nejhlubší vzdali. Všem kupčíkům, kramářům, lidu řemesla a šenkýřům, jakož i všem muzikusům, hudcům a komediantům, rada městská působení svobodné po celý den zaručuje. Kdo by však pořádku nedbal, nepoctivosti ku prospěchu svému bral, či v nemíře kvasu různice vyhledával a tím před jeho milostí hanbu města přivodil, vězte, že právo městské je zde. Budiš požehnán dnešní den a veselte se v dobré mysli. Rychtáři, zde městské právo. Dbej na dodržování pořádků městských.